Zatímco včerejší task byl pro mě očistec, pozdní start, dvakrát přímo proti větru, tak dnešní si skvěle užívám. Lehčí piloti se po včerejších zkušenostech dovažují 9 kg vody nebo dokonce kameny. Ale já zůstávám věrný svým zásadám a letím tak, jak jsem zvyklý. A dobře dělám. Nejlepší termika má být od 12 do 3. Pozemní start je dnes v 11:40, vzdušný ve 12:40, takže jsem spokojen. První část tasku je víceméně po větru, kde mám díky svému nižšímu zatížení malé opadání. Vole. Když nastane startovní panika, tak si první stoupák v klidu dotáčím a ostatní mi aspoň ukážou další stopáky. Zaprašivuje závětrný stoupák, ale letím k němu s dobrou výškou celkem na jistotu, protože tam točí 3 další piloti. Piloti, kteří byli níž, tak si za žebro netroufají a musí doufat, že něco přijde i před něj. Dál se letí naprosto skvěle. Daří se mi držet dobrou výšku a letím tedy v naprosté pohodě. No, nejradší pohled, ty vole, když jsem byl tamhle. Neměl být dnes žádný habrták. Mezi polednem a druhou nasování vysoké, dostupy jen 1700, ale to se nepotvrzuje. Vysoká se rozpadá před Beskydy a dostupy jsou až 2100. Na závěr tasku je trochu náročnější pasáž. Několik pendlů kolmo na vítr. Ale ukáže se to jako naprosto bez problémů. Jedním směrem letím 40, druhým 30. Točňáky navíc vychází přesně pod mraky, takže si je pinkám s maximální výškou. Do cíle mi to ukazuje klouzák 4:1, ale radši točím dál. Radši doletět z 500 metry rezervy, než pak někde trefit několikaminutový 4kový klesák a zapíchnout to 100 metrů před cílem. Tak vypadá to na první cíl na závodech. Byla dneska super trať, startovali jsme brzo v 11:30, vzdušný start byl 12:40, myslím. Foukal vítr slušný, takže se dalo u startu udržet na svahovačku, vytočit něco před kopcem a odpálit to. Trať byla super dneska, včera to bylo vlastně úplně nejtěžší část, byla na začátek, kdy to bylo prostě tlačka proti větru, pak zpátky, pak zase tlačka proti větru. Dneska to bylo na začátku po větru, takže vlastně kdokoliv mohl aspoň někam se dostat. Trochu těžší část na konci byly vlastně pendly jako bokem na vítr nebo kolmo na vítr, který se taky dali, protože ten vítr není nějaký strašný dneska, takže i bokem na vítr to furt letí 30. Letělo se úplně super dneska, měly být dostupy asi 1700, v horách trochu víc, ale pak to nakonec vylezlo až na nějakých 2100 a letělo se úplně skvěle. Letěl jsem to vrchem, viděl jsem některý závodníci, že tam plazili po zemi a zachraňovali se, točili slabý stoupáky. Já jsem vlastně celou dobu neklesl pod 1100 a krásně to odsejpalo ta cesta. V horách potom někde za Lisou horou, tak vlastně včera u toho Javorového vrchu, kde včera jsem se neskutečně trápil, tak se tam vytočil jeden stoupák v závětří, to byl trošku boj, ale letěl jsem tam v podstatě na jistotu, protože tam točili 3 křídla, takže i když vlastně jsem to žebro přeskakoval, já nevím, mohl jsem jít nad tím nějakých 200 metrů, tak celkem se dalo počítat s tím, že se tam vyzvedám. Takže to taky klaplo, bral jsem to horama, nebral jsem to úplně předem. A pak tady ty otočáky vyšly úplně skvěle, že byly vždycky pod mrakem, tak to bylo boží. To se málo kdy poštěstí, jsem prostě přiletěl k mraku, vytočil, cinkl mi otočňák a mohl jsem letět dál, tam to bylo úplně stejný, takže skvělý. Teď mám klouzák do cíle, mi stačí asi 2,5:1, takže i když to je trochu proti větru, tak už myslím, že na jistotu to zvládnu. A bude to první cíl konečně, asi na, myslím, 10. pokus, to jsou moje 10. task na závodech, na třetích závodech 10. task, tak to snad konečně klapne, takže mám radost. Vypadá to počasí teďko hezky, tak jsem si i tak říkal, že bych možná mohl letět dál, ale někdy ve 3, což je zrovna teď, tak to má začít slábnout, ve 4 to má už cípat, takže asi na to kašlu. Doletím do cíle, dám si nějaký vítězný pivko a budu čekat na svos, takže super. Závěr závodu, protože zítra už se asi nepoletí, tak závěr závodu vyšel skvěle. V cíli zvažuji, že poletím dál,
Ale je to jedna z těch mála situací, kdy radši budu slavit s ostatními na zemi, než sám letět dál. Cíl! Jo! Cíl! Konečně! Dnešní task se mi líbil jednak samozřejmě proto, že jsem doletěl do cíle, ale i proto, že jsme ráno zbytečně netvrdli na zemi a že měl postupně zrůstající obtížnost. 10. pokus na třetích závodech, konečně cíl.